teda. Ale to si studoval opravdu, takže on je velice přemýšlivý, oduševnělej typ a teď měl dušit prostě, no. Takže já jsem musel na kamerový zkoušky, na který jsme si vysvětlili, Davide, já prostě potřebuju si vyzkoušet, jestli ta prcířská stránka, jako jestli to dáme ven, jestli to dokážeme dát, a on to tam vyndal, herecký, a to bylo přesvědčí, a tím pádem jsme to mohli udělat, jo? A je to dobrý, je to uvidíme už za pár okamžiků, opravdu bude 10 hodin. Je to neuvěřitelné, jak to strašně rychle uteklo, bylo to fantastický. My jsme tady v Plzni, tak asi úplně poslední otázka, především pro plzeňský publikum. Proč se některé scény natáčely právě v Plzni? Protože jste na to dali prachy, ty vole! A za pár okamžiků, přesně za 2 minuty a 10 vteřin, tak bude začínat slavnostní předpremiéra filmu Prvok, šampon, tečka. Počkejte ještě. Vy jste, já jsem teďka neposlouchal, sorry. Co bude? Zajímáte mě, protože jste sympatiční, já jsem v Plzeň měl rád, já jsem rád tady bydlel na hotelu. Bylo to hezký, hrozně hezký hrál plzeňský kompars. To byli fakt držáci. Děkuju moc! Ahoj! Tak to fakt bylo super. My jsme tady točili koncerty a ty lidi byli urvaný, vole, v 1 hodinu odpoledne křepčili jak hovada. To krásný, jako nebudu to znít. To bylo jako hezký, no. Promiňte, takže já teďka, já půjdu za vama, ale pak si chci dívat, tak to jako bude postačit. Já půjdu určitě, já musím vidět. Jo, tak jo. Jenom jsem chtěl říct, pardon, poslední věc. Martinovi Hoffmanovi klobouček za to audio, protože to je fakt. Jo, super, ano, Martin Hoffman taky, já jsem si to ještě neposlech, protože se mi hrozně nechce. To poslouchat, když jsem to napsal, jo, já to nemám rád, jako furt člověk to napíše, vymyslí, pak to ještě musí poslouchat, co to nahrál, a on se mě vždycky, jo, jdeme na cigán, on se zeptá, tak co tomu říkáš, tyhle? Co mám? Jo, říkat, no nic, no. Ale říkají lidi, že to je super. Jo. My vidíme za chviličku, jdeme si připravit do zádu před tím slavným, slavnostním oficiálním zahájením, takže my to tady dáme na stranu. Ještě něco chci říct. Já bych vám chtěl... Já můžu jít pomalu. No, počkejte, nikam nechoďte. Buďte profesionál, buďte na nás. Já bych vám chtěl popřát, aby se vám ten film líbil, protože já pak budu šťastný, když se vám bude, ale opravdu, já budu šťastný, mě vlastně o nic jiného nejde. Jo, já vlastně pořád dřu a strašně se snažím, aby vy jste byli šťastní, protože já mám pocit, že pak mě máte rádi a to chci, jako jo, to chci, tak si to užijte ten film. Žežávovou, Juditu Soukupovou za Junior Fest. Kdo nepřijde, nedostane chlast. Za Anton film. Martin Pavel je tady, ano, producent. Také. Pojďte, šup, vem si to. Vojtěk Frič. Vojto, Martine, jděte, okamžitě sem, jo. Tak, Martinek, děcka, takhle. Tak, paní Žežávová, starostka UMO 1. Pojďte, šupito, presto. To by vypadla jahoda, vole, tak jahoda. Já bych vám ji hodil, ale to bych vás zaprasil. Ještě někdo? Co? Ještě vy. Já to bych se to zádu. Nebo co? Ne. Já jsem vám říct. No a to mi co jsi dělat teďka v té ruce? Já? Ne, to je pešek. Černý Petr, ne pešek. No, dáte si někdo s náma například? Já. Neříkejte jim to. No, tak pojďte, ale. No vemte si, co tam chcete, pojďte, hele, děcka. No, šupta. Pomaličku, ale opatrně, jemně. Zdraví, tak, a ještě jedna. Přesně. Ještě jeden člověk, pojďte, krása, Žiželo. No, hráme. Ano.
jo. Ahojky, nazdar, nazdar. Vy mě nerozbíte to. Jak je vidět, Patryku, nejsme... Majte města Plzně. Nejsme sráči. A přijdou se pro to, že jo? Jo, to je krásný, no. Tak jo, dámy a pánové. Takhle, tak, šup. Dám takhle na stranu. Já se těším, já se těším. Patryku, bude to asi náročný, ale jednu větu. Dám. Co byste mohl říct o filmu, který dnes večer uvidíme? Čím byste ho uvedl? Já bych si... všimněte si, že umím změnit tón. No? A je to proto, že jsem... No to je jedno, nic už držím hubu, tu jednu větu. Jo? Já bych si moc přál, kdyby až ten film uvidíte, jste měli pocit, že život je hezký a vám je hezky na světě. To bych si přál. Jo? Dámy a pánové, zvláštnosti se tam nedal. Tady jsou dnesky moci dělat pro první zvláštnosti, které děláte, které výročí, děti začít a ještě poděkujeme Patrikovi Harpovi za jeho fantazii, za to, že nás dělá opravdu šťastný, děkujeme tým producentům, za to, že na tom jsme peníze. Děkujeme pochopitelně Linear Festu i město Plzeň. Děkujeme vám za to, že jste si koupili lístek a že jste dnes přišli. A tím pádem si vy můžete sami odpočítat začátek dnešního filmu.